Tak jsme přijeli až na Lopeník. To je horská chata na Lopeníku. Pohled na směr Slovensko. Otočte se ke mně, až nemáme jenom prdele. Vrátí mi se v noci, dám jutro s vámi. Neču reči, neču kleti, što si usne vrátí mi se, ako može. Ja te primam, posle svega. Zaboravit ću što je bilo. A ti, a ti, a ti, a ti. Kontroluj tady podle té věže, jak jsem to točil. Vrátím se, ako můžeš. Já te přijímám, vlastně svého. Zaboravit ću, što je bylo. A ty, zaboraví něga. Vrátím se, ako můžeš. Já te přijímám, posle svého. Další naše zastávka byla v Krhově. Stavili jsme se tam u jedných známých, u Pechálu, kde nás taky trochu pohostili. Babička už má berličku, musí o berličku. Žádné berličky. Tak to jste šikovná. Musím potom to ukázat mamě vás, jak vypadáte. No, výborně. Ale to by bylo. Odšíhala mě vlasy. No a jste umáhla, no? No, to vypadáte z tedy, dobře. No však říkám, ne? On je myslím tvůj ročník, že? Rok mladší, že? No a Jožu znal vás? Ano, však Joža byl jak Zdeněk, ne? No Zdeněk, oni chodili do školy. No, ne, oni. Ano, já jsem 34. Já jsem nejstarší. Byl. Takže vy celou dobu jste tady jako, jo? Ke. Když po týdnu nám nastane zas Boží neděle, rozcházíme se na návsi bez pohledu bez nele. A tu se dá.